No to už ale, doslova nikdy. Ak, ale a neprestupí, tak tu máme obrovský problém, který vznikne u nějakého týmu. Hmm. Protože, ak se tam teda neuděje žádný taký neočakávaný odchod útočníka, hmm. tak vlastně Osimhena bude boj troch týmov, ale Biden ho může mať. A Sancho OK, měl tam něco, se mu povedlo, ale je to prostě ten týpek, který uh, se bující kudy dělat. No absolutně nerobí zatím. Dál tam něco no, ten... po tom návratě, něco ne... tam trafil, má tam dobré momenty, ale u Sanča vůbec nevidím, že to je ten hráč, čo príde z lavičky a ty vole zmení priebeh zápasu. To absolutně nemá. A teda otázka, že dokáže z palety teda to mužstvo nějak opäť dostat do normálu, protože jakože prehra 4-0 proti jednému z největších rivalov jakože je fajn. A dost tu nás podle mě. Mm. A je vlastně výsledok toho, že, že platíme si mu takéto prachy. Tak oni vyhrali raz ligu, z pohára vyletěli dvakrát a v Ligue 1 vypadli to dvakrát v osem finále. A potom vidíš hmm. toho Messiho, jak tam ještě se prechádza, jak to má úplně nasaláme tu ligu. Ja to musí, to mus... no, to musí Já to musím frustrovat. Já se v tomto smere nečudujem fanoušikom, že jsou že z Messiho frustrovaný. Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu Klasického a zdraví úterná lůjka Velká práža. Ahoj. Ahoj. A dneska jedeme rozkecáno. Minule nevyšel podcast o AC kvůli zvuku. Říkali jsme to nemůže ne v těch předchozích podcastech? Asi ne. Jo, tak nevyšel podcast o AC, protože se tam dojebal zvuk u střihu, a vzhledem k tomu, že s náma střihač nekomunikoval, tak jsme ho jednak vyměnili. Takže někdo jiný, takže doufám, že už nebudou do příště problémy se zvukem. Ale ten podcast o AC ani nevíde, protože velko ty soubory měl někde v kompu a už je nemá uložený. Takže... Ako já to možno ještě tak. fixněm dneska, já nechcem slubovat, že to možno nikdy najdeme a fixněm to. A že urobím taký jeden střih, celou verziu YouTube a Hero, ak kdybych to našel. Nebudeme mít čas vlastně YouTube Hero verziu, ale že bychom stříhal jednu celou verziu a možno se mi to podarí. Ale neslubujem. Yes. Je yes, to yes, dlhý yes. večer. Yes. Tak uvidíme, zkusíme. Uh, každopádně, uh, Vilko, co budeme probírat za témata na Hero? Neboli v nejlepší. Jak to je? Uh, jak to je nejlepší fotbalová stránka ve východní Evropě? Střední Evropě. <laughs> tak je střední, no. Děkuji. Uh, pozřeme se na výkon Manchesteru United <laughs> proti Newcastlu. My jsme to včera i streamovali na Discordě, ako jsme to se tomu futbalu nevenovali. <laughs> to hovorí o všetkom. Dále sa pozrieme na tabulku Premier League, pozrieme sa na hry ktorý který má byť podle The Athletic absolutnou prioritou, ten Haga. Dále mm -hmm. se pozrieme na Messiho, který teda odchádza z Peže, Tyriandri sa nám povedal, že by sa mal vrátit do Barcelony a pozrieme sa na to, či by to vlastně tomu PSG ani neprospelo, mimochodom Peže včera teda taktiež prehralo, výborný výkon, chválíme klukov li, proti Lyonu. Kančelu opäť nehraje, čo vám poviem k tomu viacej. No a, a to je vlastne všetky témy na hero, ale chcem se vlastne tomu Messimu a tomu United najviac, takže tam to určitě až okay. aj s naším takzvaným hejčetom ještě uh, ešte určite nejako rozvinieme do nějakých. Extrémnějších dluhoch, protože minule jsme rozobrali Saudskou Arabii, kolko nějakých 40 minut? Je to tak, no. A zároveň, jo, vlastně tady z toho bude i hlas lidu, asi ne? Můžeme dát na, na United nebo na Messiho. Na United hlas lidu? No? To Na Messiho dáme hlas lidu. Tak na Messiho dáme hlas lidu, to je jedno. Můžeme dát no, by na by oboje mohli, hlas lidu, můžeme dát kombinovanou tému. United a Messi. <laughs> jo. Hlas Lidu, United a Messi, takže vy, co jste na Discordu, tak hej, chat, zdravíme a můžete psát, uh, tam je nějaká kolonka, že jo, Velko, kde je hlas Lidu. Yes, máme tu vlastně okno. To, jo, tak, pište na okno, <laughs> my to pak přečteme. Na kanál. Píšte? Na kanál, přesně tak, Pište na okno v kanálu. Uh, no a zároveň, jak Velko říkal, tak my jsme streamovali teďka zápas United-Newcastle, což byla velká věc. A zároveň tam budeme streamovat i zase nějaký další zápasy, občas tam ťukne manažera, takže... Liga mistrů se blíží. Jas, yes, Liga mistrů se blíží a budeme rádi, když se k nám taky připojíte na herohero.co, lomeno, fotbal netradičně, jak by řekl Vilko, nejlepší stránka o fotbale ve střední Evropě. To by řekl Vilko. Tak tak, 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 Chválíme. A co budeme probírat na YouTube? Fuh, to jsem si nepripravil, musím to naskrolovat. No, tak... Odvolání Grehema Potra. Mm, to máme takovou nosnou tému podcastu, jakože celkom se vyšantil. Uh, mm -hmm. Tak tři Vy. strany, čtyři vordu. Pozřeme okay. se na zápas Liverpoolu Zo City, pozrieme se na, na Klopa, uh, potom se pozřeme na Fatih Hodca. Uh, Velký král. <laughs> Veľký král. Uh, potom tu máme velmi dobrou tému a naše oblíbené slovičko Kampaň proti Gavimu. <laughs> Takže <laughs> sa se na možnou kampaň proti Gavimu. A rozobereme si tiež zápas Neapol versus AC, kde teda AC pasujeme do role absolutného outsidera proti zápasu uh, s Neapolom v Ligě mistrů, ale včera AC dalo vonku Neapolu štvorku, takže možno to nebude až tak jednoznačné, jako si myslíme. Yes, zlatá, zlatan, no. ale k tomu se dostaneme. Takže, uh, čím začínáme? Máme tady Chelsea. Jo, máme tady, tady Chelsea Tej, a můžeš to nějako ty tak lebo tam máme vlastně nějaké české. S. České ty věci, ten úvod nějaký, no. Vy prakticky se můžete připravit, že třeba hodinu a půl teďka číst. Ne, ne, nesk... ne, prečítaj to do těch statistik, kde má potra. Jo, OK. Tak jenom půl hodinky. Uh, Chelsea oznámila, že Graham Potter opustil klub. Graham souhlasil se spoluprací s klubem na usnadnění hladkého odchodu. Během svého působení v klubu u nás Graham dostal, nás Graham dostal do čtvrtfinálí mistrů, kde se střetneme s Realem Madrid. Chelsea by ráda poděkovala Grahamovi za veškeré jeho úsilí i přínos a přeje mu hodně štěstí do budoucna. Bruno Saltor se ujme vedení jako prozatímní hlavní trenér. Ted Bailey a jeho kolega k vyhazovu Grahamu Potry Grahema Potra řekli: Jménem všech v klubu chceme Grahamovi upřímně poděkovat za jeho přínos pro klub. Chováme ke Grahamovi nejvyšší možný stupeň respektu, vždy se choval profesionálně i bezúhodně a všichni jsme s tímto výsledkem zklamáni. Spolu s našimi neuvěřitelnými fanoušky budeme všichni stát za Brunem i týmem, zatímco se budeme soustředit na zbytek sezóny. Máme před sebou 10 zápasů. Premier League, čtvrtfinál Ligy mistrů. Vynaložíme veškeré úsilí a nasazení do každého z těchto zápasů, abychom mohli zakončit sezónu na nejvyšší možné úrovni. Moje doplnění ideálně v první polovině tabulky. <laughs> Ale v té druhé je Chelsea prvá. To je pravda, zase vedou druhou polovinu tabulky. A to se, to se musí nechat. A to se že... musí, jo, to je úspěch. Je to tak, je to tak, takže vlastně, kdybychom hráli na to, že kdo vyhraje druhou polovinu tabulky, tak je to jednoznačně Chelsea. Suverénným způsobem, povedal som. Je to tak, je to tak. Doslova. Dominujou. Dominuju, doslova som povedal, že jak se na to pozrieme, tak Chelsea má na druhý Crystal Palace náskok 8 bodů. Tak jako, to je prostě lepší jak na City. Je to rovnaké. Ale je to lepší, protože City je lepší než Crystal Palace, musíš to vzít víc ohebně. Aha, tak navíc uh, City teraz... no ne, dobře, je to rovnaké. Každ Ale máš pravdu, ano, City je lepší jako Crystal Palace, dobře. Uh, <laughs> takže ne. Chelsea veke druhou polovicu tabulky uh, s náskokom s teda tých 8 bodů na Crystal Palace. Je tam potom trochu větší mezera 10 bodů na Wolves, 11 bodů na West Ham, 11 bodů na Nottingham, hmm. 11 e bodů na Bournemouth. Takhle, a zjistíme, four... že vlastně čtyři zápasy prehrají a jsou na zostupe. To je pravda, ale zase top 4 v druhé polovině by měli dát. Tak to top je, four, tak tam už mají velký náskok. Tam je ten velký náskok. Je. Tam je ten velký náskok. Na Everton, který teda je v té spodnej polovině druhé polovice tabulky Premier League, tak tam mají náskok, bych jsem solidních 12 bodů a 12 mm. bodů to už je hodně. To už by, to už by nestratil ani potr. No, No, možná on jo, ale jako už tam není, takže oni to asi jen ztratí. Můžeme to povědět, ale poněkud i týmto pojmom. Mimochodom, mm. ak se pozděme teda na štatistiky Grahama Pottera, oni jsou velmi vtipné a potom nějako vlastně zhodnotíme ten jeho výhodou, tu jeho prácu a tak dále. Graham Potter, štatistiky, zaznamenala jednu výhru proti týmom z hornej polovici tabulky, že vlastně to. <laughs> Jasně hovorí o tom, že prostě to jsou z druhé polovice, tabulky. Yes, to je dobrá, no. <laughs> Oni se sutlikují na ty týmy z druhé polovice. Ale yes. to pr... koho by tam zaujímal Arsenal, United nee, tak to... nee. a Ne, tak co? Na co to? <laughs> <laughs> Mimochodem, ten jediný tým, který porazili z té horní polovice, tak byla Aston, Aston Villa pod vegením Gerarda. <laughs> <laughs> Ej hey vole. Kečupáři, ty vole. <laughs> to jsem chcel povedať, že ty vole... Keby, ktoré Aston Villa jedli kečup, jak pod tým Emerym, tak ani to Aston Villa by neporazili. No, to ne, on no, to je o kečupu celý. Inak začíname velmi humorně, neviem, či to je správne. Mm, asi ne. Asi ne. Uh, teda nula výhier proti týmom uh, z prvej osmičky, do uh, tej horné polovice samozrejme. Uh, výhry v londických derby z 8 zápasov, obe proti Crystal Palace. <laughs> <laughs> uh, celkovo teda iba tri vonkajšie výhry, 64 změn v zostave v prvých 15 zápasoch. Ano, aj to jsou štatistiky pod Grahamom Potrom. Vypadnutie v FA Cup, ligovom pohári už v 3. kole, poprvýkrát od roku 83. 21 strelených gólov za 22 zápasov, rozdiel v skóre 0. No a 4 získané body proti zostupujúcim týmom z 9 dostupných. To sú odstrašujúce štatistiky Grahama Potra doslova. Čo na to vravíš na ty čísla? je to neuvěřitelně šílený, že jo, jako, je, je to naprosto tragický, no. Jako takhle, nemůžem se smát tomu, že Chelsea ho vyhodila, jo, to, Ně, to prostě nemůžem, to... protože ty výsledky byly fakt příšerný. Ale na a druhou hledá stranu hledá jsem si příšerná. říkal, že, jako jo, ale na druhou stranu jsem si zase říkal, že ty vole, když už jako postoupili přes ten Dortmund aspoň, jsem si říkal, že jako ho podrží delší dobu teda. Že hmm. podle mě byl na tom určitě hůř než teď. Jako 100 byl na tom hůř než teď. Za mě jediný důvod jeho vyhazovu je uvolnění Nagelsmana. Za mě nebejt vyhození Nagelsmana, tak Potrý je na, naprosto jistě teďka ještě v čelzí. Mm -hmm. Můj úhel pohledu. Já si, to, já si to fakt myslím, protože podle mě Potter na tom byl fakt hůř, o dost hůř v minulosti. Však tam bylo, že on prohrál snad šest zápasů v řadě, nebo takovýhle nějaký úlet úplný. No jasné, no jasné, na to určitě teda urychlil, mě třeba ani na teraz neviem, akú má pozíciu ten pán vyvel v Chelsea, nejaký technický riaditeľ alebo niečo. A vieme, že on je priamo napojený na Nagelsmana. Čiže myslím si, že aj on celý ten proces nejako urýchlil, protože o ňom sa už písalo skôr, že vlastne je vlastne jeden z tých ľudí, ktorí vlastne tlačí na odchod Potera a to ešte vlastne aj Nagelsman nebyl odvolaný. Aha, aha. In, uh, inak dobrá, dobrá, statistika píše laki bylo v chatu. Chelsea koupila uh, Potra z Brightonu za 21 milionů liber, aby mu za půl roku vyplatilo 60 milionů liber na odstupným. proces. Ale jakože mají na výber? To jako je jich zlý kontrakt, že taky to dali. No jasně. Ale jinak ty 60 milionů, jako píše Pavlis, uh, nebude mu myslím, že vyplácaných. Ale každopádně aj tak těch 21 teda zaplatili. A to je ale určitě mu kam musí zaplatit nějaký odstupný. Já jsem četl, že tam je nějaká dohoda. No jasně, ale to, že se dohodli, ne, neznamená, že nebudou platit. Jo, tak něco určitě dostane podle mě, ale vždycky se no, na nějaké, nějaké kompenzaci alebo na něčem. Jo, ale i, i, kdyby se dohodli na půlce, tak je to furt 30. Jo, ale já si opravdu nemyslím, že to bude těch 600 milionů, že tak to, to dopadne, to podle mě tak málo kedy dopadne, že by uh, to takto skončilo. Každopádně Potter byl velkou investíciou, mal velký plat, a jednoducho koupili ho za velké penězí na trenéra, však on mm. Potter stál příliš tolko, co Nagelsmann, Bayern. Jo, jako to jsou... No Nagelsmann tam vydržel o něco co dílo, o moc ne, no. No, tak o rok dlouhší. no, zase. No jasný. Tak, celkom... tak ale zase na druhou stranu, když to srovnáme, tak prostě Nagelsmann byl druhý s Bayernem, dostal se do čtvrtfinály Ligy mistrů. Potter se taky dostal do, do, finále, do, čtvrt, do čtvrtfinály Ligy mistrů. Do, do čtvrtfinále se taky dostal. No a vedl druhou polovinu tabulky, takže na tom byl vlastně líp. <laughs> Dobré, dostaneme se ještě k tomu Potterovi, ještě doplním pár, pár čísel. Chelsea underperformovala, nevím, slovenský ekvivalent tohto slova. Podstreľovala svoje XG, můžeme to aj takto povedať, o 7,4 pod Grahamom Potrom čo je vlastně suverénně najviac. Oni dali 21 gólov z XG 28,4. Mm. Čiže vlastně dali o 7,4 gólu menej, ako by mali dať. A vieme, že ty nejlepší týmy ho väčšinou prestreľujú. Mimochodom, aj taký West Ham premenil viacej šanci, že oni podstreli XG o minus 6,7, Everton o 6,1, Southampton o 5,8, Forest o 5,3. Čiže vlastně v tomto smere dá se povedat, že Pottera vlastně zradila ofenzíva. Protože Potter, jako reálně to nemůže, že tu šancu už ten člověk nepremenil. To, no jesný, si ty šanci vytvorili málo, to je druhá věc, lebo vytvořit si 28 XG za nějakých 22 zápasů, alebo za kolko, prostě to XG bylo malé. To už můžeme hovorit, že jde na, na triko Pottera, ale na druhé straně to, že Haverick se na brankára nepremení, Sterling nepremení, Felix netrafí bránu, to už velmi nejde za za Potterom a tam musíme najít jednoducho, ale hledat k příčinu, aj v tom, že aj ty hráči dost výrazně potopili Pottera, okrem jiného. Jednoznačně, a to je taková jako klasika v Chelsea, ale uh, zároveň i měl fakt velkou smůlu Potter, to musíme, musíme říct, že měl fakt co velkou smůlu, já jsem viděl některé ty zápasy a, a to byl fakt masakr, to byl fakt masakr, co Chelsea nedala, že to bylo takový, že tyva, to snad ani není možný, že to nedali. Mm -hmm. Jo no, a to už ide jako, že ruka v ruke možná s tou mentalitou, alebo s tím nastavením, s tou psychikou, které to mužstvo vlastně jako vypro, vyprodukuje, dá se povedat, mm -hmm. že prostě už ti raz nedarí a celá ta atmosféra okolo toho týmu je jaká je a z velké části utvoril i Potter, tak to už možno tak i šlo, že i ty hráči si neveria. tak, Ale treba to vzpomenout, že prostě netreba všetko hodit na potra. Mm. My jsme boli taky, že celkom z toho, pozitivně překvapený, jak se nemýlím, že pod Tatelide trénovala tu Chelsea, ale mm, Určitě. Ale ukázalo se to vlastně jako nakonec zlý ťah? alebo mm. ako to vnímáš? Lebo Ukázalo se to jako zlý tak určitě, zlý že, ťah. jasně určitě, za mě určitě jo, jako mm, tak proč by já, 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 zlyhal? Pojďme to nějak rozobrat. No, z mýho pohledu prostě nezvládl ten přechod. A to se stává spoustě hráčům. Se, se stane to, že nezvládnou přechod z menšího klubu do velkého. Vem si třeba Kutýno z Liverpoolu do Barsi, že jo. Prostě jaký to nezvlád? Šel najednou do velkého klubu. A... a to je velmi urážlivé, prestantní. <laughs> já jsem si chtěl jenom rapnout, ale. Já vím, jakože, ale... Ale ale obecně víš, že jsou prostě hráči, který, který jako fakt nezvládnou ten přechod z těch menších klubů. A když potom jdou do těch top klubů, kde je úplně jiný tlak, tak ono on je něco jiného, být hvězda v malém klubu a potom být úspěšný i v tom top klubu. Je, je, to, je to prostě jako reálně rozdíl. A je to podle mě jeden z těch faktorů, který vždycky. Vždycky tam jako bude, že Potr nebyl špatná varianta. Pokud se podíváme na všechny dostupné možnosti a to, co Chelsea chtěl dělat. Tak za mě zpětně se nedá říct, že by udělal takhle udělali chybu, protože se to nepovedlo, ale nejde to kritizovat za mě zpětně. Protože Potr na začátku uh, byl z mýho pohledu dobrá varianta. Ale nakonec nezval, nebo takhle byl dobrá varianta papírově, abych byl přesnej ale nezvládl prostě ten přesun. Nezvládl ten přesun do toho velkého top klubu. Mm, a myslí, Protože vidí, si, že... vidíme, kámo, že Brighton funguje. Vidíme, že on fakt v Brighton brutálně funguje a teďka z toho těží i, i, i uh, dazerby, nebo dizerby. Mm -hmm. Mně se velmi páčí uh, komentár právě uh, v našem backstage od Pavlisa, uh, který hovorí, že poté je kombinácia smoly, neskúsenosti, nekonzistentnosti, prílišných očakávaní, tam jsem se zastavil a vlastně, že se dělalo veľa věci naraz. S tím souhlasím. Určitě. Protože ta pozícia v Chelsea, no, prostě on tam přišel, všetci milovali Tuchla, Tuchel teda odišel, stále uh -huh. všetci išli si tu Tuchelomániu, kterou si vlastně i doteraz, dá se povedať. Uh -huh. Že vlastně Tuchel, jako jsme už skonštatovali, asi mimo podcast, asi na včerajším streame, že Tuchel vlastně tím, že ho vyhodili z Chelsea, si urobil brutálné jako meno a vlastně ťaží na něm. Uh -huh. No a do toho potom ten odchod je, je, jenom, nabranu... jenom, bych, bych tomu i dodal, že Tuchel, kdyby byl v Chelsea o půl roku díl, tak ho fanoušci nesnáší. Já jsem toho názoru. Já, já jsem o tom fakt přesvědčený, no, že, že prostě ta vlastně hra nebyla dobrá už dlouhou dobu. No on od januára, jako hmm. hrál. Právě, právě, no. Já, já se Ale tým, myslím, že vlastně by tam o půl který díl... mm -hmm. úplně zlíhal. Tak jo. až aj to vykresluje toho Tuchla v nějakých lepších očích. No jasně, no jasně. Lepš, protože... kdyby to bylo Tuchel, Polo by lepší. No, no, bylo, ale oni by taky skončili mimo, mimo, to. Jako bylo by určitě lepší než za, za potra, to je jasný, to, to, tak prostě je. Ale mm. za mě by skončili jako, jako určitě mimo top 4. A to, to, si myslím, že, že by bylo jako velký zklamání pro Chelsea. A, myslím si, že, a vzhledem na tu hru, je, jakým jako stylem se Chelsea prezentovala, tak, tak si myslím, že by taky tu, že by Tuchel odešel jako nenáviděný, ale jeho ten vyhazov prakticky zachránil, že víš, že noví majitelé Abramovičem měli taky rádi a v ten moment pro, pro Tuchela to bylo to nejlepší, co se mu mohlo stát zpětně. Určitě ano, určitě ano, protože Tuchel je teraz jakože nechcem podat, že je neprávom považovaný za jedného z nejlepších manažerů na světě, ale jako, na to, jak hrala Chelsea v té druhé polovici od toho januára vlastně minulého roka už, tak to nebola žiadna akože oda na radosť, ani žiadny krásny futbal a nič. A tým nechcem zase hovoriť, že Tuchel je defenzívny trener, alebo niečo. Ale však aj, ak sa pozrieke, tak Ľuba osobně vnímam jako jedného z našich najlepších hostí, ktorých tu máme, s takými najtrizvejšími názormi. A prostě aj on to vravil, že prostě my jsme od januára vlastně fakt hrali zle. Že prostě to treba povedať. O, takže ten Tuchel jednoducho tiež mal svoje muchy a mal ich hodne veľa. Hmm. Takže, ale ta vyťažím na tom brutálně keď se ešte vrátíme k tým důvodům tak já ja osobně dávám aj velký důvod toho, že Pottera vyhodili tej celkovej atmosfére v klube alebo mezi fanúšikmi. protože za mě vzťah Potter a fanúšik Chelsea je katastrofálny. no to je šílený to je fakt šílené a Ako, my jsme tu mali Solšera ale jednoducho ten byl daleko oblíbenější. Samozřejmě... Kamal Solskjaer byl oblíbený jedno z jiného důvodu, že to byl bývalý hráč. Jinak mm -hmm, jako pravda. ten borec byl na tom úplně stejně jako Potter. Jo, ale těž tam byl ten problém s těmi tlačovkami a s tím uh, no, s bylo přišerný, úplně, to bylo hrozný to to bylo úplně. a na druhé straně člověk si poví, že je to iba tlačovka, že však víme, jaké jsou tlačovky Klopa, víme, jaké jsou někdy tlačovky Mourinho, víme, jaké jsou tlačovky někoho jiného, například, já Guardiolu, Guardiolu, hmm. ale toto bylo také, že ty vole, jak on tam po té Astonville pochválil těch chlapců, že oni tam nechali všetko, hmm. tak já ja v tomto případě by som úplně zastával uh, toho kontého štýl, že jim tam prostě nasekal. <laughs> Víš, jo, aj keď jo, jo. To už bylo ces, ale asi to by fanoušik Chelsea radšej viděl, ako toto, čo povedal vlastně Potter po té prehre s Astonvillou. Určitě určitě, jako jednoznačně. Ale jak Potter říkal, prostě to, jak se on choval, tak takový on je a toho dostalo do Chelsea. Jeho to tam nedostalo je to, že se choval jako konte. jeho tam dostalo to, že se choval takhle a vždycky stál za hráčem a Brighton reálně vybudoval on. Já jsem pořád přesvědčený, že Potter je výborný manažer, ale musím si říct, no, musíme si říct, že teďka to bude mít fakt těžký, ať půjde kamkoliv, bude pod drobnohledem. No on bude pod velkým drobnohledem a odchází s velmi pokazeným menom, no extrémně, uh, extrémně po, potr teďka částečně pokud nepřijde angažma tak se stane prostě memečko no. což, což nechceš prostě to je právě to nejhorší, co s tím může stát, že se staneš memečko. Já už jsem a... právě čítal aj různé články, ale aspoň teda, tak jsem listoval internetom a velikrát se hovorí v souvislosti s Grahamem potrom, jako o nejhoršího manažerovi v historii Chelsea uh -huh. a to jsou také prívlastky já ja nevím, že se ta kariéra nedá zvrátit čak Potter je stále, jakože mladý tréner, dá se povedať. No. stále ešte pomůže každému zavřít hubu. O, ale... No Ale bude to mít sakra práce. těžký, bude to mít sakra těžký, protože když přijde do nějakého velkého klubu, tak už ho tam fanoušci podle mě nebudou chtít. Tak on do velkého klubu nepřijde tak skoro. No já vím, ale víš, i kdyby teďka uspěl někde v menším klubu a potom šel do velkého klubu, tak už si ty fanoušci budou říkat, ty vole, v tom menším už uspěl předtím a teďka vlastně jde znova, Víš, a budeme jako Chelsea tam děkovat fanouškům, že jsme mm. prohráli, že fandili. Ale zase na druhé straně, jak uh, se bereme na tom jakože, alebo ľudský, alebo profesně, tak právě nějaké ty chyby tě vědí nějako uh, poučit z nich věš, alebo mal by si se z osoby chyb poučit, tak aj ten Potter by se mohl na, tú, na to angažma v Chelsea nějak pozrieť zpětně a nevím, že se má meniť jako člověk, jako manažer, lebo jako manažer je vynikající, jako ukázal to v tom Brightone, to keď mu toto nevyšlo. No, ale minimálně na, tu, na tej komunikácii, že možno tak se trošku nastaví na ten velký klub a nehovorí tam po každém zápase, že chlapci se snažili a něco, ale možno zvolit taký trochu asertívnejší prístup, alebo viac odmeraný a trošku pracovat aj s tým fanúšikom a s tými v údokách sociálnymi sieťami. Že... Jo, pretože ruku... je to hrozně důležitý, on to nestačí no s hráči má pracovat. No presne, no presne. Že ono, volíte být trošku niekedy taký méně uh, menej obľúbený medzi novinármi, poviem to by takým Muriňom, ktorý tam veľakrát akože nakričal, alebo bol taký, že uh, niečo sa ho spýtali a on toho novinára tak v úvodokách zotrel. Ja neviem, že je to správny akože, prístup uh, k tým novinárom alebo niečo, ale ak sa na to pozeráme čisto z hľadiska uh, toho, ako to vníma fanúšik, tak radšej vidíš toho manažera, že prostě uh, zotrie toho novinára ako sa tam má ľutovať a chváliť chlapcov po přehled 2:0 s Aston Villou. Ako niž proti mm -hmm. Aston Villa Aston Villa hra pod Emerym, ako že lepší fotbal jako pod a ajdu nahor výrazně, ale jednoducho fanoušci Chelsea je v hlavě nastavený, že však my jsme kurva Chelsea, hej, no, tak jesne. čo nás má nějakou zajímat Aston Villa? Čiže napríklad z tohto, ako že Potter by se mal určitě poučiť a trošku tak spětně vyhodnotit, že OK, tak jak přijde nějaká ponuka z velkého klubu, tak trošku pracovat s tým lepšie a možno by taky trošku odvážnější, ani alebo... nevím, jak to povedat, no prostě však vidíme, čo se dělo na sociálních sieťach, že vlastně pod každou tlačovkou já stredujem stránku Chelsea FCCZSK SK aktuální informace, to asi i ty. No, a já si tam prechádzám ty komentáry a prostě tam, čo tlačovka, to brutální hejt napotrá, tam se lidé z toho směli, že čo on vlastně rozpráva. No já sa to vůbec nedivím, protože jako ty věci byly fakt jako heavy. No. Práve. Takže v tomto směru z toho bych mal použít, poučit a přidám další statistiku, která je doslova hrozivá. Když se pozrieme na manažerov Chelsea, kteří odkaučovali 20 plus zápasů v Premier League, tak Graham Potter se umiestnil na dělenom poslednom místě, získal iba 1,27 bodu na zápas. Dále hmm. nasleduje Glenn Hoodle, nebo Hodl, nevím, jak se to vyslovuje, ten mal tiež 1,27, ale tak vieme, že to je asi éra před Abramovičem. Uh -huh. uh, dále tu máme Iena Porterfielda, ten má 1.28, Ruth 1.65 a potom je Frank Lampard 1.67. Hej, mm. takže on ještě získal o 0,5 bodu na zápas méně ako Frank Lampard. Hej, a to Frank Lampard si teda nešiel žádnou jazdu. Mm -hmm. Takže v tomto smere další odstrašující číslo, ako získat 1,2 bodu na zápas, to je to je fakt šialené. To je fakt šialené. Čiže ak sa pozrieme celkovo na ty čísla Grahama, tak v Premier League 22 zápasov, 7 výhier, 7 remis, 8 prehier. <laughs> to je to je neuvěřitelné. A další štělené číslo, teda počúvajte. Chelsea nedala gol v zápasoch. Dane, 9 zápasoch. 9 zápasov Ale jako takhle, gól. na druhou stranu zase, kámo, vzpomni si prostě na Brighton. Já ja, ja vím, že Chelsea není Brighton, jo? Ale pamatuješ si, jak Brighton byl první dvě sezony v píči, že byl hráč... Jo, Mopé Trossard, to byla legendárna dvojica. Jo a víš a teďka najednou jako Brighton je tým který prostě ty góly už dává a Trossard dvoje řádí Farzenálu Ale jako Brighton to takovýhle čas ale prostě nedostaneš v to je jako ten samozřejmě ten problém jo. ale není to zas tak takový šok protože vlastně stejný průběh byl i v tom Brightonu a zase keď se na ten Brighton kdo dobré teraz má 49 gólů, teraz celkom závodě už je strolecký se to tady rád ale opustit ako před tými troma rokmi, jakože Mopey, no jako si ho vnímal, jakože, prostě, no ty vole, teraz tam máš tých v Chelsea, a teraz akože máš to porovnávat s tým Brightonom, víš. No jasně, jsou to samozřejmě jako úplně jiný hráči, to, to mně je jasný. Jo? Už tam byl Danny beru... No, dávat těch hráčů na úroveň Dannyho Velbeka. Nic proti on se nakonec celkom chytil a celkom můžeme podat, že nakonec si tu kariéru celkom vystřelal, takže dobrou. Ale jakože Danny Welbeck nebol už od mláda, však jsme ho mali pravidelně na očách, nebol nikdy zakončovatelem, hej. No, jasně, no, to My nemůžeme ne. porovnávat s hráčmi Chelsea, no. V tomto smere. Ale jako chápem point, že vlastně i ten Brighton za střelecky vždycky trápil, no a ty góly jednoducho nedával, no. Hmm. A které ještě budeme pokračovat to monologu, tak uh, velmi zaujímavé je, že vlastně uh, Chelsea pod potrom získal teda 28 bodov, strela 21 gólov, to som už vravel, ale čo týka střelných gólov pod potrom, jim až 15. miesto v Premier League. Čiže iba 5 týmov dalo menej gólov a počas obdobia, kedy Potter trénoval teda Chelsea, to je šialené číslo, a inkasovali 21 gólov, čo je čtvrtý najväčší počet. Mm. To je fakt brutál, brutál, brutál zle. A tým pádom sa nemôžeme čudovať, že Graham a Potra odvolali. Mimochodom, já ja tu mám taký uh, celkom dobrý komentár, Luky, to by si mohl prečítať ty. Uh, no. A nás to trošku posuneme v této debate ďalej. Tam je napísané, že komentár experta fotbal netradičně luba. Je to pod tými obrázkami. Ja vidím, vidím, vidím. Zkus vidím. Okay. prečítať a k tomu se dostaneme. Uh, rád bych dodal svůj pohled. Je to teda komentář experta v fotbal tradičně luba. Rád bych dodal svůj pohled. Potra jsem měl rád, přál jsem mu úspěch a přijmu ho o jinde. Věřím, že i on by dokázal hrát s Chelsea lépe, ale stačí to? Faníme Chelsea kvůli tomu, že vyhráme velké zápasy, derby, trofeje. V Chelsea jsou vítězové, samotný klub je vítěz a takové, taková mentalita musí zůstat. Hezké prohlášení a úsměvy nám úspěch nepřinesou a nikdy nepřinesly. Řekl bych, že v některých momentech jsme hráli hezký fotbal, ale to zde nestačí. V Chelsea se vyhrává a i během projektu a rekonstrukce klubu je současná situace málo. Pokud by nám stačil hezký fotbal a okolí pro diváka, bude z nás arzenál, který si na pořádnou trofej nesáhl celou dekádu. A právě tu se chcem zeptat, že uh, vím, že Chelsea išla teda koncepčně, ale vidíme, že jakože asi akceptovali, že ide sa koncepčně, možno z toho aj bolí radí, ale jednoducho tej jednej důležité časti sa teda nevzdali. Mm -hmm. A to jsou nějaké víťazstva a jednoducho neakceptování toho, kde se Chelsea nachádza. A že ako to vnímáš, lebo keď si to porovnáme s tým Arsenalom, tak můžeme skonštatovať, že Chelsea dala na poměry toho, že to je Chelsea, neuvěřitelný čas manažerovi. Uh -huh. To je značně. Ale stále to dopadlo tak, a ty mě jsi že Chelsea dala málo priestoru potrovi. Ale jednoducho v tej Chelsea to už je tak nastavené, ako píše i Lubo, že prostě aj vo fáze toho projektu a rekonstrukcie musíš prostě vyhrávať. A keď si to porovnáme s tým Arsenalom například, ktorý tam těž Lubo spomína tak v Arsenalu se tiež dopadlo katastrofálně, ale prostě Arteta to prežil. A kde je teraz? Čiže otázka mě mm. na teba je taká, že kde je podle teba ta pomysl na čiara mezi tým, že budujeme koncepcia, projekt a Vyhadzovom. Možno aj tak všeobecně vo futbale a možno mm. aj právě konkrétně v Chelsea. Lebo my se teraz zase nikdy nedozvíme otázku, že a čo keby byl Potter v Chelsea ještě rok? Jež to už můžeme jak by to dopadlo a že kde je pro teba ta čiara, že kedy vyhodit a kedy vlastně pokračovat, mm. lebo ty ho nemusíš vyhodit a možná nakonec si to přinese úspech, vy ten Arteta, který prežil 18. město, 15. město a teraz je na prvom, suveréně. a kde je potom ten moment, že ty vole, už tu je hodně dlouho a úspěchy nepřicházejí. čau, dovideně Já ja, ja si myslím, že tam byl rozdíl mezi ním a Artetou i v očekáváním a kvalitě toho kádru že kádr, který jako přijímal Arteta na začátku, tak nebyl tým, ze kterým chceš hrát ani o top 4. Zatímco tohle byl tým, a kádr který... Chelsea je? Nebo no my se o tom bavíme, že jdeme předat 20 hráčů z Chelsea. Po této sezóně. Skrz nákupy, které přišly hlavně v januári. No jasně, ale to je skrz nový jako nákupy, že jo? Protože těch hráčů tam máš hrozně moc a neprodávalo se. Ale za mě jako porovnání současného kádru v Chelsea versus toho kádru, který přebíral Arteta na začátku, nebo který, který měl v době té krize, tak současná Chelsea je mnohonásobně lepší. To je, to je, asi jako první věc. A zároveň je, po, byl Potter o hodně horší než Arteta. I když dáme pryč tuhle sezónu. A v čem byl horší? Tak kámo, Arteta, Artetuji se sice nedařilo, ale ve finále stejně skončil třeba osmej, chápeš? No schválně to, jen pozor, že jako skončil, ale on si tam žil jakože... Jakože velký ne, ne, zas... neskončil 15. ani jednou, vole. Neskončil, ale jakože byl velmi nízko. Byl velmi Nebyl, nízko. byl, ale, ale, podle mě byl... A byli skončíš byli... Po... si 8. je podle mě stále re, jakože v reálné. Hej, jakože či skončíš 8. alebo... 11. je prostě, tam je otázka troch bodů. Ne, to 4, jo, 4. ale, za, ale zároveň nesmíme zapomínat na to, že od to, co si říkal ty, že od doby, co to uh, potr přebral, tak Chelsea je poslední chápe, že oni jsou vlastně, když to řeknu, jedenáctý díky Tuchlovi. Vlastně jako nebyl, ne, ne ale... poslední, já jsem že poslední. Jo, na děleném posledním místě. Co se týče počtu získaných bodů od té doby, co přišel Tuchel. Ne, jsou jedenáctý. Potter byl nejhorší manažer, co se týká bodů na zápas, co se týká všech manažerů Chelsea. Hmm. Ale Chelsea je pod potrom v tabulce 11, že jsou vlastně 11 i teraz. Jo, tak jsem se možná přeslech to se asi prestuklo, ale čo týka získaných bodov v Premier League pod Potterom, tak Aha. Potter je vlastně získal 28 a v Premier League teraz sú 11. čo vlastně ozrkaduje aj tu pozíciu, že sú teraz 11. A s tými bodmi Tuchela. Mm -hmm. Takže vlastně sú presne tam, kde by boli. Keby za to bralo, že iba odkedy přišel teda no, pán okay, Potter. Okay, okay. No ale tak, když odcházel Tuchel, tak byli třeba šestý, ne? Moje 5, jo. No tak určitě se asi prepadli, no. Mm. Ale víš, často počúváme teda, že no či si 8 alebo 11 to nehra takú rolu, lebo tam fakt bude to nasekané opäť a bude tam rozhodovat jedno vítězstvo ve vítězstva. A teda se nezastávám yeah. po se snažím diskutovat, že <laughs> či na tom fakt byl ten Arteta až tak horší, až tak lepší, lebo Potter stále že vyhra dva zápasy je 7 alebo 8, chápeš? A už si povieš, no jsou 7, tak to je projekt teraz jsou jedenáctý, ale realita je taková, že tam je fakt 5 bodov. Tak jakože o čo teraz ide vlastně? Ide o to, že kde si když scrolloješ telefónom, či musíš veľa skrolovat alebo méně, ale keď víme, že tam je to, né, akože to... Bod, nie, bod, je prostě bod iba. No, tak čo, tak jedna remíza, jedna výhra, dohrávka, niečo. No jasně, no. Já, jako, jenom jako můj, já co si myslím, tak uh prostě Chelsea se nacházela v jiný situaci, než v jaký se prostě nachází Chelsea. Ať už se to týče Arsenal. kvalit... Uh, arzenál? Víš, mm -hmm. ať se to týče kvali kvalitou těch hráčů, investic, vlastně, no je to prostě úplně něco jiného. Zajímavé teda hlavně rozhodlo to, že se jedná o Arsenal a Chelsea a já trošku souhlasím s tou mentalitou. Ne, to, to tak určitě je, ale to tak je, to tak je, prostě v Chelsea je vítězná mentalita, Arsenal samozřejmě teďka vede Premier League, ale nebyla tam dlouhou, dlouhý roky vítězná mentalita a uvidíme, jestli to udrží další roky, že jo. Mm -hmm. uh, teda skončil teda u 8 dvakrát po sebe, to teda mm -hmm. neje těž na jazda, samozřejmě on tam mal iné posily, to třeba, jakože akože jakože uh, zhodnotit a prostě povedať to, že ta situace byla úplně jiná, ale skončil u osmi a víme, že se tam pohyboval fakt i na nějakých 12 priečkách. Jako jo, ale ty vole, si, že prostě potrm dostal hráče za půl miliardy, ty vole. No dostal. Víš, Artetovi tam chodili Vilianové a Davidovi Luizové. Mm -hmm. Víš, že to je podle mě jako velký rozdíl té kvality, že, že tady no, a teraz, máš 100 teraz je vlastně hráče. číslo, z kterého tě trošku oddrbe, no. protože Arzen má v té sezóně, kdy skončil v 8, 56 bodů, mm -hmm. ale například <laughs> 10. Barley malo 54. Víš, jakože Aha. nič proti tomu, A skončili v 8, sú v té tabulke 8, ale jako, ako, chápeš, akože jedna prha by ich delila, boli by 10. No jasně, jasně. Jinak Laki tady píše ještě, že měli FA Cup v první sezóně, no, což taky jako je jako, jasně FA Cup, ale je to, je to pro, pro úroveň Arsenálu v té době, to byl velký úspěch. Mm -hmm. Takže myslíš že... si, že, ak by Potter, že z hlediska toho, že kde chcel teda Potter robit tu koncepci hmm. že pro něho Chelsea nebyla ideálna? Já si myslím, že Chelsea není... Takhle, my jsme... Kdyby Potter přišel za Abramoviče, tak bychom řekli, že je to úplná píčovina. To je prostě úplný smysl. Mm -hmm. A za toho Béliho jsme si řekli, OK, bude nějaká koncepce, ale problém je, že se změní majitel a nezměňuje se nikdy fanoušci. Fanoušci jsou furt stejný. No, to jsou a prostě na něj byl takovým způsobem vyvíjený tak obrovský tlak, že už to možná ani ustát nešlo. Takže myslíš, že by potřeboval... Tak tam to asi to smeruje, že tým pádom kdyby byl možno v tom Arsena, tak myslíš, že by byl úspěšnější? Myslím si, že jo. Já ne, nechci říkat, že tak jako Arteta, ale myslím si, že by byl určitě úspěšnější než Chozy. Já s tím souhlasím. Protože prostě tam sa mohla změnit ta myšlenka v tej Chelsea a akože zmenila sa. To je prostě to je dokázateľné tým, ako dlho bol Potter manažérom. A možno nebyť odvolanie na Gelsmana, tak vlastne Potter je tam stále možno je to ťažko povedať. Ale skutečně uh, skutočne si myslím, že prostě to z Chelsea je velmi náročné zobrať to vlastně, čo ich zdobilo a čo v sebe majú a čo povyhrávali. Jednoducho, uh -huh. to možno z jednej časti akceptovať, že OK, uh, i Ide sa robiť nějaký projekt koncepčne, ale prostě oni sa neuspokoja s tým 11 miestom, ale oni Aha. si predstavujú, že keď bude prostě ten projekt, takže skončí 5. dajme tomu. A no to jasný. by bola iná situácia. Je to ale alebo možno v nejakom inom týme, by to ty chlapci alebo ty fanoušky trošku poňali, protože už si prešli takými obdobiami, že prostě je vole, jo. No, tak sme 11. No, tak bolo aj horší, veš, alebo možno, že môže hmm. byť aj horšie, víš. Je to jo, v Chelsea. Ta nová jo, jako, generácia tých já ja také já s tím souhlasím. A zároveň i pro Nagelsmana to jako bude těžký. Víš, že Nagelsman je taky furt jako mladý. kouč. Samozřejmě má úplně jiný jméno než Potter. Jo, trénoval už Bayern, takže už tam má jako ten velký klub za sebou. Ale i pro Nagelsmana, samozřejmě nevím, jestli Nagelsman bude ten trenér, ale za mě je to jako velmi velká pravděpodobnost. A mm -hmm. i pro ní to podle mě bude jako hodně těžký. Mm -hmm. Víš, že ten, ten tlak tam bude velký? No obrovský, no tak... Ako, myslím si, že čo je fajn pro Nagelsmana, že on má do konca sezony imunitu. No to určitě jo. To má, lebo prostě se povědí, no tak jsme je jako, že museli by být riadne v prdeli, že teraz všechno začnou a že reálne budou bojovat o záchranu. Mm. Aby sa hovorilo o tom, že Nagelsman vlastně poletí ještě před letom. Jo. Čo asi asi teda nehrozí, ale musel by to být fakt průstred. že Toto je aspoň fajn pro Nagelsmana, že pod Potterom to už bylo tak zlé, že aj nějaký malý náznak těch šancí, alebo nějaký nějakého pěkného futbalu, bude u fanoušeku Chelsea jako extrémně pozitivně. Jo. Protože už raz, když si v těch sračkách a zrazu ty vole, Sa něco udeje v tom týme. Já jsem ja tak dokonale pamatám, já ja trošku premostím na United, ale já ja si pamatám, jak bychom hrali prvú pol sezónu pod Davidom Moyesom, Odporný futbal, Hmm. alebo prvé možno 3-4 mesiace a potom prišiel Adnan Januzaj, chlapec tam potočil a my jsme úplne žili někde v oblaku, že akého futbalistu máme. A tým nechcem yeah. že Januzaj nebol talent, ale prostě to je takú, ná, nádej do života, že ty vole aspoň niečo, vieš. Yeah. A do takého niečo prichádza teraz práve podľa mňa Nagelsmann, že Chelsea je tak v prdeli, v takých sračkách, Uh -huh. Že vlastně tam uvidíme v úvodzovkách jakože tři narážačky a fanoušci a Chelsea budou z toho úplně hotoví, budou to dávat na TikToky, screenshotovat a hovořit, aký krásný futbal Jo. Yeah. Lebo vlastně na to poslední půl ani neboli zvyknutí. Jo, to, to, to tím. Toto podle mě trošku nahrává tomu Nagelsmanovi alebo hoci akému inému jinému manažérovi, aby jsme nepředběhali, vzakel teda Nagelsman nie je potvrdený, že ta imunita teda bude nějako zaistená. Jo, jsem o tom přesvědčený určitě, no. Vím, že troši, budeme asi trávit velká času při tom Potterovi, ale ještě ma zaujíma, čo podle teba s ním bude ďalej, protože v souvislosti akože, s Potterem, napadlo okamžité angažování jeho osoby. Mm -hmm. Například odvali Rogersa v Lestri. Aha. Zároveň je tam stále Hoxon, který je akože, dočasný manažer Crystal Palace. Mm. Byť ty v ich pozícii išel by si do toho. Teoreticky stále David Moyes je ohrozený Tých miest jednoducho v Premier League je hrozně veľa. A dodám ďalšiu statistiku, že v této sezóně Premier League bylo odvolaných už 13 manažérov, čo je historický rekord. No to je ranec. Já ja osobně bejt potrem, tak nic neberu do léta. Súhlasím. <laughs> Súhlasím. To jsem som, to, to som, to som přesně chtěl povědět a já ja. očekávám, že to povieš i ty. Mm -hmm. Je to jako rozumný z pohledu toho, že potřebuješ se nějak psychicky uklidnit, potřebuješ klid, vyčistit si hlavu. Aha, tak to to myslíš, já to myslím z jiného uhla. Aha, tak já, já to myslím tady z toho uhlu pohledu, že prostě chceš mít klid, vyčistit hlavu a utřídit si myšlenky a prostě nebýt pod tím drobnohledem a trošku vypadnout ze světel reflektorů. Protože hmm. teďka, kdyby převzal jakýkoliv tým, kdyby šel mimo Anglii, tak je víc v klidu, ale to ne, neočekáváme, že půjde mimo Angli. Ne, je použitý. A a on když teďka vezme nějaký tým v Anglii, tak to bude úplně, že všichni budou řešit jako jeho více, jak ty vole pomalu, že Arsenal vede ligu. Mm. Takže, takže z mýho pohledu by měl si počkat do léta v klidu, on sám se uklidní, situace v médiích se uklidní a zároveň bude mít i on lepší výchozí pozici, protože si bude moc díky létu připravit ten tým víc. Mm -hmm. Já jsem na to pozval hlavně z toho pohledu, že ako náhle by teda například Potter išiel na do toho Lestru, tak ak se na tabulku Premier League, tak Leicester je 19. A co by se od něho očakávalo od Potra? Tam by se neočekávala koncepcia, ale by se očekávalo taká Sam Allardyceovina, zachráň nás. Jo, jo, jo. A ak by ich nezachránil, že by možno ho okamžitě vyhodili no, to a to jméno by bylo ještě by viac v prdeli. Jo. Takto nechat ty kluby, nech si nějak poradia, nech tam majú nejakých interim manažerov, Rojo a tak dále a tak mm ďalej. -hmm zachránia sa a potom já ja osobně, byť napríklad takým Crystal Palace, který sa od toho posledného angažma Roy Hoxná snažil niekde posunúť, aj keď im to zvierom mm. nakoniec nevyšlo, tak by som si povedal, jo, chceme ísť cestou toho Brightnu, toho Brentfordu, uh, Potter je ten správný muž a okamžite by som po Potterovi šiel. Jednoznačně s tím souhlasím taky, V myslím, že je to veľmi rozumná varianta. Velmi rozumná. tými ako Crystal Palace v West to samozřejmě bude ťažšie, lebo tam sú taky špecifickejší možno hráči, eh nie doslova poterovina, ale prostě ja byť týmom, ktorému sa aktuálne darí, to znamená 12 a nižšie, hmm. Tak myslím si, že Graham Potter veľmi zaujímavá možnosť do takého lícu. ale ale do toho Crystal Palace prostě že trochu chce pretransformovať ten klub, že chceme hrať pekný futbal, chceme sa zlepšovať, lebo vidíme, že prostě ta cesta Brightonu, Brentfordu je správnou cestou tak uh -huh. neváhám a po sezóně idem po Potroví. Taky. Takže to je nějaká budoucnost podle mě Grahama Potra. Žádný velký klub teda neočekáváme. Aspoň já. A například takom Lestri, kdyby konečně dostal nějaký finanční support, ktorý v Brightoně nedostával. No v, v Lestru Leicke... určitě ho nedostane. V Lestri to je tiež také velmi otázné, ale víme, že například jsou týmy, například ten West Ham, že ja, tam dostaneš ty peniaze tak by to mohl mít ještě možno o trošičku ľahšie jako v tom Brightone. Protože v uh -huh. tom Brightone sa fakt velmi trápili, taktiež finančně. To nebylo, uh -huh, že uh -huh. oni tam nakupovali za 20 milionů obrovské talenty a ty vole, dávaj, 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 že Brighton, tý, že Potter vlastne si takýmto lehkým způsobem tu prácu a to meno vydobil. To byla těž trápenka. Takže oni tam prostě mali velbeka. Nic proti Denimu Velbekovi, ale chápeš. jako? No, <laughs> to byl číslo prostě. 3 prostě. Hmm. Uh, takže tak... Uh, mám tu potom takú poslednú věc, že toho ho pro teba nahradí, alebo kto je pre teba správnou možnosťou. Tak samozrejme hovorí sa o uh, teda Nagelsmanovi najviac, to už možno zajtra aj bude realitou, že už budeme mať to legendárne here we go. Ale já ja jsem začítal nejaké uh, komentáře, že teda ano, Nagelsman je priorita, ale že vlastne Chelsea plánuje mať akože pohovory alebo osloviť teda peticu manažérov a konkrétne to Nagelsman, Početino, Amorin, Enrique, a spalety z, z Neapola. Hmm. Ty, čo spalety by bylo těžký magor, kdyby to vzal. <laughs> tak to asi, <je> jo. Ty, piče, jako... To bude pochybuji, že s ním budou mít jakýkoliv pohovor. <grič> no, pohovor ne, ale stále to může dopadnout tak, že tak po sezóně přijdeš a teraz to vezme například Strelim John Terry. No, vymyslel jsem si, já ja scénář, ale chápeš. Stále možnost interi manažera asi tu je nějaká. Uh. Jo, to teďka tam sdílel i Gio do dokumenta, nebo do chatu tady na Discordu, že palety určitě neodejde. Do konce sezóny? Ne, ani po sezóně. Hmm. Že, že to řekl ten prezident De, La jo, La De La jo, Že že není žádná šance, že by okay. palety opustil Neapol ani po sezóně. Nebo okay. ne ani po sezóně, ale tam bylo, že by, tam mají neřešil tu variantu teď, protože to bylo ještě před Chelsea, ale hmm. že by opustil uh, Neapol po sezóně, že to je prý nereálný. No tak a víš, on to podať může, ale... To jo, ale víme, že z Neapole prostě se fakt nepouští. No ok, tak ok, tak a když odstraníme z paletyho, tak stále máme čtyři uh, mena, čtyři kvalitné jména povedal bych som. Jako já si myslím, že třeba kdyby tam šel Počitino, tak to bude stejný bordel jako s Potrem, protože početínovi nebudou vůbec věřit a bude to zase boj fanoušci versus manažer. Pokud jediný důvod, nebo jediný způsob, jak by Počitino mohl uspět, tak by musel mít brutální úvod. No, že by si získal, získal zase tu náklon na svou stranu. Jo, jo, jo. No? jo, jo. by fakt musel na začátku vyhrávat, aby si získal fanoušky, jinak když to bude takový, že, že no jednou dobrý, jednou špatný, tak na něj půjde mega hate. Je, jednak trénoval prostě Tottenham a zároveň nemá dobrý jméno po odchodu z Paříže. Čo ale má málo, jako něže málo k to, ale prostě, jakože, že to uspěl z pěže, ale samozřejmě na to fanoušky nepozerají. Jo, ale, no jasně, a už počtíně, ale to tak zaškotulkovali trošku a podle mě, jako dosa znižuje počet nová úroveň. Jo, to, to souhlasím, to souhlasím, ale ještě tak kombinace toho, že byl v Tottenhamu, že jo. Jo, toto je zlé, toto je zlé. Tak to podle mě by byla velmi špatná varianta a nemyslím si ani, že by to mělo být prostor k jakýkoliv diskuzi, počet v Chelsea. Mm -hmm. A potom tam máme právě pána Amorina, který trénuje Benfiku. To je asi těž nereálné teraz. Aha. Takže proč by odcházal z Benfiky, to by nedávalo smysl. E, potom pána Nagelsmana a teda vlastně už to máme asi je ukrátěné. Vlastně na všechny Kluci píšou, že trénuje sport. Enrik... Kto? Nevím, Řehoř to psal, že... Trénuje Sporting. Sporting? Sorry, chlapci, já už to, s tou prebenfikovaný tým pádem. No, ten Amor, Amorim. Mm -hmm, jo, může být teda. Benfiku trénuje Schmidt. Schmidt, máte pravdu. Jo, teraz mi to už dává zmysel. Sorry. Okay. Mm -hmm. Velká chyba. <laughs> Obrovská. Obrovská. Hmm, ale, no. za mě stejně jsou tam jako dvě jména, to je prostě Nagelsmann a potenciálně Enrique, ale vzhledem k projektu, jaký chce udělat uh, Chosie, tak Nagelsmann tam pasuje prostě nejvíc. Ale Enrique Nagelsmann bylo... pro nás a projekt? Hmm, jako za mě jo, ale... Lebo v Bayerně ho nedoručil. <laughs> Prosím? Ani, v Bayerně ho nedoručil ani za rok a pol. Aspoň podle Vegenia. Hmm, ale z mýho pohledu prostě jako dva píčovina úplná. No ale byl teda úspěšný Nagelsmann v tom Bayerně, ale jako by to zhodnotili. Jako budeme se teďším dneska, dneska tak jako, bavit jo, o tom Bayerně. Mě, ale... jako, víš co, tak jako vypadlo? OK, milý rok ve čtvrtfinále ligy Ligi Mistrů, ale Ligu vyhrál. OK. Ale to zbyl zase ve čtvrtfinále ligy Ligi Mistrů. Mm -hmm. A v Lize, OK, byl druhý v Lize, ale zrovna měli před zápasem s Dortmundem. Mm -hmm. A podle mě by tu Ligu vyhrál jako zase. A otázka, kam by se dostal v Lize Mistrů, že jo? Mm -hmm. Jestli bys šel přes City, nešel přes City, ale... Takže mě zhodně se skoro na tom, že aj ten Nagelsmann je také trošku neznáma. Jako je, za ale Za něho hovorí v Lipsku. Jo. A ale pff, jako, jako, že... v, jako v Bayernu udělal to, co tam prostě udělá každý. Vyhrál titul v Bundeslize. To za mě není nic, za co bys měl dostat nějaký velký respekt, že jsi vyhrál titul v Bundeslize. Mhm. Mm s Bayernem, myslím teda. Jo. To prostě tam prakticky každý, kdo tam byl, tak s nima vyhrál titul. No, Niko jako, vyhrál jak... v první sezóně double a potom ho odvolali. No. Takže podle mě, podle mě, jako to, že vyhraješ titul, není žádný extra jako velký úspěch. Na druhou stranu, co moc mohl ukázat víc. Jo. Zase nemůžeme to brát jako neúspěch, když vyhrál titul a druhou sezónu ho nenechal ani dokončit. Nemůžeš brát jako neúspěch. A Ale nebyl minimálně byl. presvědčivý, přesvědčivý, to se zhodněme. To nebyl, to se zhodneme určitě. No. Se zhodněme. V Ligue zase teda do tý, jako tak ještě chci dodat, do té doby, než odešel, tak vlastně jsme nevěděli, co je pro Bayern jako ta nejlepší varianta. Nejlepší, víš, jakože co je pro Bayern vlastně to nejlepší, jak oni hrajou. Mm -hmm. Podle mě dost tou sestavou jako rotoval a nevěděli jsme tu nejlepší jedenáctku. A zase je potřeba na, na obranu na Gelsmana říct, že prostě hrát bez útočníka je prostě náročný. Mm -hmm. ja to můžeme říkat, že Chelsea nemá útočníka, ale mají maj tam prostě haverce, koupili Aubu a pak je tam... Fofana. Uh, Fofana, ten samozřejmě mladý, ale, ale je to prostě útočník, protože je mladý jedno. A plus tam byl ještě zraněný Broja. Teďka. Mm. Jo. Takže, takže ty útočníci tam jako jsou. No, mm. no ale, co mě tak v souvislosti napadne, že možno slovičko nekonzistentní by bylo fajn v jeho případě? Určitě, určitě to teraz nasadí do Chelsea? Je, to částečný risk, no, jako v tuhle chvíli je to risk, je to velký podle mě risk. Na druhou stranu to, logicky to dává fakt největší smysl, ten Nagelsmann za mě, ale je to určitě velké velký risk. Tak s tím rátáme, že prostě, jo, prostě Nagelsmann, to je prostě škola Rangnika, škola Lipska, projekt Chelsea chce projekt, i je tam Nagelsmann. Jinak tady, tady je dobrý komentář od, od Hebyho. Jo, že co když to na Gelsmanovi nevíde v Chelsea, jestli by nebylo lepší si počkat na nějaký tým, lepší tým, kde nevyhazují trenéry jako na běžícím páse. A já s tím třeba souhlasím. Já, jako já s tím souhlasím, že já nevím, či by se, som, som na Gelsman, či by som šel jako, do Chelsea. Ne, protože kámo, podle mě, když si počká do leta, tak může trénovat Real Madrid. No. A nie, že by byl teda, jakože, jak se to pově. Uh, No, v Real Madrid projekt neurobí. <laughs> Jakože v Real Madrid projekt neurobí, ale le, keď ťa v úlovkách z Real Madrid, tak je to prostě vyhodia ťa z Real Madrid. Práve. ale prostě každého vyhodia z Real Madrid, alebo tam skončí. Je. Ale ako v tej Chelsea dostane asi priestor a čas. Ale ty vole si predstav, že bude rovnako neúspešný a potom čo akože? Čo na, sa vrátí do Nemecka, chudák. No jasně, no. E, jako já osobně být trenér bych do Chelsea prostě jako nešel, no. Ale Aby tak, na, na, na tam hele, šel, zase no. na druhou stranu, šel bys s ten Hagem do United? Já ne. Byl šel do brutálního risku, že mám fakt velký jméno a fakt ho chtěl spoustu klub, top klubů. A nakonec šel do to United chces, a, a jako on možnosti Nemá luky. No, neměl to léto. Ale to bylo, protože všichni, no všichni byli full, no. Němako jako za mě zase ten, ten Hák a United to už nějakého marca byla jakože jasná volba. Hmm. Hej. Takže v tomto směru... Chelsea je risk, ale pro mě jako risk, který nemá nějakou velkou šancu na uh, nějaký úspěch. Jako co myslíš, že nemáš šanci na úspech? Já nevím, jakože tak úprimně, já ja nevěřím tomu, že přijde Nagelsmann a že z Chelsea urobí mašinu. Ako podle mě jem, je to prav... je, je podle mě to úplně v pohodě může stát. Úplně Ako v je Čisto prostě uh, o můj pocit právě teraz. Možno o 13. povím, že ty vole, výborná robota a fakt je to možné, ale prostě teraz, když si to povím tak, tak já byd na já jdem do Realu. Za mě Real, hoci jsou druhý v ligé, hoci možno nemají aktuálně nejlepší kádr na světě, Real je strop, čo můžeš trénovat, to je prostě světový vrchol. Aha. A nezvolil by som ten, ako byl napisane bol na v čete, ten míš, máš v Chelsea. Prostě Aha. fakt v Chelsea je to aktuálně jeden velký bordel. Máš tam 55 hráčov, máš tam nespokojných hráčov, máš tam prostě všelijaký odpad, bordel, prostě strašně veľa věcí tam je. A nehovorím, a že v reáli to bude jednoduchá ale... pozícia nebude to jednoduchá pozícia, ale prostě máš záruku, že máš prostě výborný káder, pridíš tam ten Bellingham alebo další hráč, doplníš nějakých dvoch bekov a prostě, ano, máš menej času, ale trénuješ Real Madrid, prostě ten vrchol. A z toho vrcholu ještě věř spadnout o ten level nižšie, možno tej Chelsea. Když to z Chelsea musí být brutálně úspěšný, aby si šel do Realu Madrid. Aha. Čiže za mě osobně Nagelsmann asi projekt neurobí, Uh, taky, ako by možno urobil v Chelsea v tom reále, to sa asi zhodněme, hmm. ale podle mě pro jeho kariéru dává zmysel radšej si vybrat ten vrchol, zkusit to na tom vrchole a možno ukázat, že fakt mám na to a že za s Bajarnu z vrcholu s ligou majstrou, alebo s nějakým hmm. titulom v La Ligé, ako jít do Chelsea a teraz sa snažiť lepiť to, čo vlastně možno je nezlepitelné v nejbližším teda uh, půl roku, roku. Souhlasím s tím, no. Vidím to úplně stejně tady, no. Jo, souhlasím, Pavlis, máš tam akože v reále, uh, máš tam vyvela v Chelsea a nevravím, že nie a, a že možno to pracovné prostředí bude fajn, že dostane ještě väčšiu podporu, ale prostě fakt přijdeš do Chelsea a musíš to lepiť. Musíš to budovat od základu a to nie je také, že buduješ si od základu v Lipsku, ale vidíme, buduješ si od základu, teda v Chelsea, to jakože... Však to není len tak budovať si niečo v Chelsea, čo vidíme, že ani Potter nebol, že no, tak buduj si ty dva roky a potom sa to pozrieme. Ale budovať Chelsea vidíme, prináša už aj nejaké očakávania, ktoré tam jednoducho sú. A nebude mať pokoj, bude v anglickej Premier League a jednoducho tak činou, ten čas tam nebude taký, jako by dostal práve v tom Lipsku. Takže za mňa radšej ten Real, radšej ten velký svet toho futbalu. Proste radšej má toho Florentina za sebou, ale dá sa tak aj pri sebe, při tých nákupoch a proč by to nemohlo být v Reále Madrid? Může tam být mladý hráč, hráč, který ví profilovať, samozřejmě velké mena to už je potom iná věc, ale ať mu Florentino Perez dá teda tu, uh, jak se to povie, tu příležitost, tak já ja osobně by som ju neodmětl. V této pozici určitě ne. Souhlasím také na Takže takže tak. Potom otázka, koho do Chelsea, ale tak. Mně hmm. by tam dával smysl i ten Enrique. To jako, nebýt na Gozmana, tak Enrique je podle mě nejlepší jako možnost mimo. Hmm. Víš, že velký trenér, zažil si velký hráče, pracoval v Barconě pod obrovským tlakem. Jinak, přesně v četě píšu, bylo. že Conte, já vím, že to to zní jako totálně nezmysel, ale jeho má mám napísaného aj v tom wordě, když se podíváš na ten profil týmu. <laughs> no. Mně připadá ti konte jako nejlepší řešení pro ten tým? Vzhledem k tomu, co chce Chelsea jako majitele, nový majitel Chelsea dělat, tak určitě ne. Já mě, když se na ten tým. Hmm, podle mě je to bezpředmětný, že fanou majitele Chelsea nic takového nechtějí. Hmm. Hmm, za mě konte je úplně mimo, jakože tahle varianta podle mě vůbec nezapadá do toho, kdy když je to se zložení kámoza. No ale jo, ale prostě oni chtějí někoho, kdo bude pracovat s mladýma hráčema. To konte nikdy nebude. A oni teďka zase, tjo, já jsem to teďka někde zase četl, že Chelsea zase koupila za 20 míčů nějakého 15 letého kluka z Ekvádoru. Yes, yes, Víš, a kámo, oni už utratili za ty mladý hráče snad 200 milionů. A to jsou všichni buď na hostování někdo, nebo někde v New Yorku. Mhm. Samozřejmě se může stát, že ten týpek bude skvělý a potom bude Lebo hrát, ale už jsme, už jsme viděli vždycky, 15 že vlastně, kluky. Uh, vlastně, že ale z práce Conteho? Uh, jako to je pravda, no. Hmm. Ale taky se pojí, jaký fotbal hraje Allegri. <laughs> jako, to není o fotbal, ale o kádru. Pozri no, se no, ty Jasně, ho... ale, ale ty potřebuješ, Conte ti složí kádr, Takhle, Conte ti nesloží kádr proto, to, aby si hrál hezký fotbal. Conte ti složí kádr proto, aby si nějakým způsobem dokázal Vyhrával vyhrávat troféje. zápasy. Jo, Trofeje a zápasy. A v Chelsea nejde jenom o to. Podle mě to jako nestačí. Chelsea chce momentálně pracovat na těch mladých hráčích. Mm. Že to, co ti nabídne Conte, s tím podle mě dlouhodobě nemůžeš porazit Guardiolu. Dlouhodobě říkám. Můžeš v jedný no, dlouhodobě suzoně, ale dlouhodobě ne. ne. Mhm. Já ja jako, ja toho určitě som fanoušek, to aby tak nevyznělo, uh, ale mi to tak napadlo fakt, že ten skrz káder, že prostě boom wingbeci, boom stopéry, prostě záloha, dá se podat, že máš tam toho Enza, potom tam dáš nějakých těch závodníků, bojovníků, neviem, Zakario, Kante, koho chcete, uh, v ofenzivě se ti vrátí Lukaku, ty vole, z něho zrobíš ještě hovedo, <laughs> že len čisto také uh, na zamyslenie se, No, ja, za, za, mě ne, za mě tahle varianta je jako, ků, jakože off. Jo, ale bychom kontaktu těžně angažoval, takže by se tam rozvadil ty vole. Ještě se s Američanmi rozvadil, už se rozvadil s Číňanmi, rozvadil se teda s uh, Levým, nevím, jaké národnosti sice Levý, možná je Američan, nevím, co je Levý. Nevím, já jsem si vždycky myslel, že Slovák ty vole. <laughs> jo, tak úplně. Tak, tak Levý, vole, víš, jakože. A myslím... jo, leví, Levý, ano, vlastně my, jo, Levý je Slovák. No. Uh, <laughs> ty, s se ještě rozvadil, no prostě s každým se rozvadil, a ještě možná právě tato národnost chýba. No a teda, když Nagelsmann je takto. No, za mě to je buď na Gelsmann, nebo Enrique. Za mě hmm. není ani námožnost. Pokud bude i námožnost, tak mě to hodně šokuje. Klidně Henrik. jdu do sásky. Ne, tak to nejdem ty vole. Máš dva versus deset tisíc. Jo, ale máš tam, ty vole, na gasmanách šance 90%. Hmm? <laughs> A Enrique je druhé meno na zozname, takže vlastně to ty víla, jakože, no. Taky tak bych som šel do stávky, že kdo vyhrá titul v Premier League? Podle mě vyhráli titul buď Arsenal, alebo City, ale ty máš 18 ostatních týmů. Někdež do toho, že to je výhodné. No to nemáš, protože ty ostatní už nemají budovou šance vyhrát titul. Ah. Liverpool versus City. No, a jsme u toho. Klopino. Liverpool utrpel další ránu v boji o nejlepší štvorku, která znamená místěnku v Lige Majstrov. Na čtvrté Spurs ztrácí 7 bodů a na půl City nevyhrali od roku 2015. Mimochodem, Spurs hrálo včera zápas, takže ten bodový rozdíl se může líšit, aby jsme byli korektní. Jasnou hernou prevahu supera přiznal po střetu trenér hostí Jurgen Klopp, kterého mužstvo prehralo třetí zápas za sebou. Nezostávalo nám nic jiného. Nezostalo nám nič iné, ako hrať ich hru a robiť to, čo od nás chceli. Můžeme byť radi, že nemali nenásytnú náladu. Boli tam dobré momenty, ale prehrali jsme na plnej čiare. Je to neakceptovateľné. Štvorica hráčov podala dobrý výkon, neviem kde bol zvyšok. Domáci mali jasne návrh, najmä v druhom polčase a zregili pre svojho trénera Pepa Guardiolu z té domáce ligové víťazstvo. Pod vedením Španiela City od roku 2016 len 28 zo 128 domácích stretnutí Premier League. Guardiolovi sa tak podarilo, sorry, sa to podarilo najrýchlejšie v historii. Predošlý rekordér Arsene Wenger potreboval v Arsenalu na dosiahnutie tohto mírniku o 11 duelů viacej. Náš výkon bol takmer perfektný od prvej do poslednej minuty. Stál proti nám velký rival z předchozí sezóny. Zhodnotil duel Guardiola. Mimochodom, ak sa pozrieme na štatistiky, tak tie teda idú jednoznačne v prospech Liverpoolu. XG 191, držanie lopty, počet střel Liverpool za celý zápas vystrel na bránu iba raz a vlastne z toho dal Salah gól. Takže za mě osobne môžem povedať, že katastrofálny výkon Liverpoolu. Samotný klub ale zhodnotil, že teda neobáva sa, neobáva sa vyhadzovu že na to nemá absolútne žiadny dôvod a že on je práve ten, ktorý mal teda doručiť nejaký výsledok. Hej, takže no. Asi, asi o vyhadzové klopa nemôžeme rozprávať. Ne, to určite ne. To je nezmysel. Ale čo hovoríš na ten výkon Liverpoolu? Ja by som to prirovnal dosť k zápasu z Real Madrid, kde Liverpool viedol. Jo. Ale ako náhle dostali gól na 3-2, že prostě prišiel nejaký zvrat, v tomto prípade iba na 2-1, ten tým mm. sa úplne rozsype. To vôbec nie je ja. mentalita tu tu také, že No a jsme v prdeli. A prostě oni přestanou hrať, jako druhý jo. polčas výkon Liverpoolu. To bylo šílené. To, to se nechytalo ani na ty, jako to, to môžeme přirovat tým jako nejhorším výkonom United, které jsem viděl. Hmm. To bylo fakt odovzdané, bez iskry, prostě, jak někdy, když máš také ty, uh, jak se poví, velké týmy, které preplácají hráčů, povím PSG, jo. tak by si pre nich povedal, že No ty vole, sami žoldáci. Víš, jako také, ten typický <laughs> jakože, slang yeah. takého fanoušika, že no, namachrovaní, zarábají velké penězí a nič. A ako tam tom Liverpoolu nehovorím, že teda ty hráči trpě bědu, ale jako vždycky se hovorilo v souvislosti s Liverpoolem, že srděčko, Liverpool, Anfield, nevím, čo všetko. Mm -hmm. A ty hráči tam posobili, jak ty největší žoldáci v tom prostě hnusnom, ropnom péže. Mm -hmm. Můj názor, nevím. Jo, já s tím jako souhlasím. Ten, ten, výkon Liverpoolu byl fakt špatný a zvlášť ten druhý polčas byl šílený. Grealish si tam dělal úplně co chtěl a City totálně dominovalo jako po všech stránkách naprosto jednoznačně a suverénně. No. Já, já, jsem byl z toho výkonu Liverpoolu docela jako zklamaný, nebo takhle zklamanej. Já jsem samozřejmě v tomhle zápase fandil City, protože jsem chtěl, aby Liverpool šel pryč o top 4, takže z toho důvodu jsem jako přál City v tomhle zápase, ale, ale i jsem čekal, čekal, jsem prostě jako větší, lepší zápas. No. Už to bylo, že tu ten druhý, ne druhý poločas, a třeba od 60. minuty už to bylo takový, že už jsem se u toho zaplil manažera a už jsem si říkal, hmm, jako tady prostě Liverpool už nemá moc šanci. jako koukal jsem, ale už jsem u toho čukal manažera a drtil jsem si za Villarreal. <laughs> ok. <laughs> Myslíš, že má Liverpool šanci na top čtvorku? Jo, šanci mají pořád určitě, úplně v pohodě. Úplně v pohodě, jo? Jo, jo, tak tam, počkej, já se podívám přesně na tu tabulku a z toho úplně nepamatuju, ale... Na čtvrté úplně... United ztrácají 8 bodů. Ztrácí 8 bodů na United, no. A máš 11 kol do konce ligy. To je prostě úplně v pohodě furt. Mm -hmm. za, mě, za mě, vzhledem k tomu, jak ztrácí, jakože vsadil bych si spíš, že se tam nedostanou. Okay. Ale podle mě úplně v klidu, jako můžou. A hlavně my tu sásku i dokonce máme, mám pocit. Asi jo, neži, asi jo. bych se jenom vsadil, ale my tu sásku myslím dokonce i máme, takže. A co brate, já musím změnit? Léčí vyhrávat zápasy. <laughs> jo, to, na naholoubka. Jo, máme tu sásku dokonce, no. Mm. A máme, že já jsem povedal, že se tam Liverpool dostane? Jo, jo, ty si řekl, že se tam dostanou, já že ne. To vážně? Mm -hmm. ale prdel no fakt jsem bol riadný kreten, ty vole mm, asi si byl namotivovaný, že zrovna vyhrávali tak to jsem zprekvapený, protože já jakože, no nemám rád Liverpool a vedáka stávku teda teda prokyním hlavně a z hmm, nikdy počka, s nimi. já si, já si ještě podívám, ale mám pocit, že to... jo, pra... Liverpool v to for Praže říká, že ne, Velko říká, že jo ty vole, protože to zle napísal. Kruku, jasně. Máme to všechno zaznamenané. Kdy by vy jala... Ty, kokos, to úplně to... Nedává to smysl z moje strany. No, ty říkají spoustu věcí, co nedávají smysl. Však já jsem největší Liverpool skeptik, ty vole. Hmm. Tak nevím, co ti je bylo. Nevím, asi zrovna měli, že dobrou éru, možná to bylo potom, co třeba vypadli s reálem, že si říkal, že nevím, nevím. Tak ty si kámo tam dal i Juventus, že bude v top 4, vole. Tak Juventus top 4 bude, a tím si stojím, kámo. No, tak. Ale že by, kámo, to určitě nedal, ty vole, ten Liverpool. Kámo, a tak co, já to tam budu psát jen tak, tak si retard, vole. Jo, Juventus ztrácí 6 bodů na čtvrté interno. A ještě jim vrátí 15 bodů, kámo. Vrátí? No, můžu jim vrátit ty body, kurva, to by bylo v piči, kdyby mi vrátili. Však by, ještě, však by ještě vyhráli titul, ty kurvy. Kam by jim vrátili ty body a oni by vyhráli titul oskore před nápolí, ty píčo. No ty vole, těch 15 bodů by tam jakože vela urobilo, ně? A no to by ulobilo velmi vela, vole, to jako... Kam, to ale nebym... si představ toho fanušika Juventusu. Ne, kam Či... by měli 59, kdyby jim to dali, to by furt ztráceli... 12. No, no, 12, to no, to je ne. moc. Ale si zober, že vlastně oni mají 59, jako v realitě, bodů. No. Ako, nechci jenom že jsou suverénně druhý, ale na druhé látci mají, jakože, 4 body náskok. Čo je při té tlačenke, která tam je, v té sérii A, jakože, celkom luxusný náskok. Jo. Jo, to souhlasím, no. Takže ten Juventus je celkom v Chile, jakože, že no, pozrieme... jako, Když se na to pozrieme... Když na to až takhle, tak jo, no. Ale když nemůže za to, že, že mu vzali 15 bodů, že jo. No. Je to tak. Jinak dobrý point tady měl z že pro příště můžeme psát datum, kdy jsme tu sásky, sásku udělali. Mm. Protože aspoň se pak nebudeš vymlouvat. Ah, schválně můžeš to okay. a když tam bude nějaký video doklad, tak možno zmením názor, ale teraz jednoducho. Yes, to budu, budu a to pochybuje, se na to někdo bude koukat, že vůbec nevíme, kdy to je, že jo. Mm. Ale jako když to někdo dohledá, tak budu taky rád. Takže já politicky pojmu, že to je prostě klámstvo a právě si to vymyslel a do a, <laughs> uh, ale mě už by to ani nepřekvapilo. <laughs> já jdu na obhajobu, kdy jsem minulý ročník suverénně vyhrál a letos, letos jdu na obhajobu. Na jakou stálku dáme teda? Já nevím. Nečrtá se nám tam něco jiné? Hele, Ma Matěj píše, velko klame, já si to těž pamatám. Jo, A... o tom, že Liverpool bude v tofor. Vidíš, Matěj. No to já doufám, že ne. Uh, nevím, tak poslední sázky tam máme, že... v no naše sázky, kámo, tam je Nizozemskou USA. <laughs> to si řekl, že postupí USA, ty máš velké věci. Nizozemskou USA. Kámo, nepočkej, kámo. Tak počkej. Ty má, po tvoje poslední sázky, jo. Uruguay versus Portugalsko. Uruguay bude ve skupině výš. Potom Nizozemsko USA, takže postoupí USA. Potom a potom, hned to další, máš, že Liverpool bude v top 4. A po, potom teda máš, že, že Ibra... Kámo, to Olympus bylo období v já jsem tam šel těžké párty, tak asi proto. No ty vole, to asi jo. A potom tady i Ibra, Ibra goly, že, že letos dá goly, tak to jako je samozřejmě reálný. Má ten jeden zatím, že jo? Z té penalty. Mm. No a to si taky myslím, že jako nedá těch pět. To asi nedá, no. No a máš pět a víc, no, takže jako to je, to je jako dobrý, no. K čtyři ještě může dát, no. Mm. <gry> mm. <sínt> <sínt> to je momentální, nevím, co můžeme dát momentálně. Můžeme dát ty vole sásku na, na umístění Chelsea. To by se hodilo k dnešnímu podcastu. Mm, to asi ano, my jsme tam hodinu na Gelsmana. No jo, Jenom, Petra. že... Jdeme na umístěně. No jasně, no. Dobře, já už mám svůj typ. No já si otevírám teďka tabulku. Asi taky. A jdeme, 8. jdeme na pře... Kurva, jsem dával taky 8. Ale... Ty vole, tak... Počkej, tak když máš ty 8, tak já... Daj sedm. Ztrácí vole pět bodů. Ty vole prigen Agelsman, kámo, urobi tam fest prievan. <laughs> Jak to Daj sedm. Kámo, Chelsea bude v Evropě. Daj sedm já jsem si pojet, co je tady za týmy. Tak potenciálně Liverpool počítáme, že skončí prostě v top 6. V top 4. V top 6. To znamená, <laughs> že by museli přeskočit všechny tady Brighton, Brentford. A tam to je nasekané, kamarád. Pozvíš tam no. 43 mají všetci. Čas rupu já se dopojím na los Chosy, ještě, očkej. Ty koch, se to hrozně preháňuje ty vole. Teďka hrou s Liverpoolem. No, s Liverpoolem, kámo, vyhraju a jsou tam prostě. Ty vole, mají vzájemný zápas jak s Brightnem, tak s Brentfordem. Pičo, ale ti mají takto nedaj, kámo. Mají těžký úsek čurák. Ale Chelsea hrál dobré velké zápasy. Kámo, A přichází ale... na Chelsea to je expert na velké zápasy. Pozri, co to v Ligě mistrů kamarád. Kámo. Všetko dá v prospech Chelsea prostě. <laughs> <laughs> ne, seru na to. Mají ale čel... mistrů do toho. Ceru na to. Ceru na to. Keby som ja tak s všetkými sáskami, tak ty volání se nesázáme nesázame, jak ty. Ty vôbec nemáš prostě žádné, jakože, jak se povie, zmysel pre humor, zmysel ja. pre prestávkovanie, nič Jak prostě. říkám, ty, ty si nech smysl pro sásku, a já si nechám vítězství. No, vôbec to nerobí zaujímavé. <laughs> jak chci bude? body. Já chci, strašně jenom body. Jo, jako píše Michal, práže nemá koule. Yes, yes, tak, říká, tak. vy si nechte koule, já si nechám trofé. No, tak my si radši koule necháme. Yes. Yes, to je to tak na Můrka, přesně. Jo, to to tak Michal, právě, nemá koule. Přecházíme na Fatiho otca, ten koule. Ten, ten koule, mysl... má. Minimálně yes. minulosti mal. Ty, jo, jako mála evidentně má i teď. Prostě Fatiho otec je, uh, fa je velko. Má koule, jo? Mm. Já jsem. jako ty. No jestli. <laughs> ty nemáš kole, no. no. Ancu v reále. Nikdy nevieš, čo se to svet prinesie. Uh, Bory Faty. Otec hráča FC Barcelona, Ansu Fatyho, <laughs> bol hostem relácie El Partidazo, rádia Koup, <laughs> kde nahlas hovoril o svojej nespokojnosti so situáciou svojho syna v klube. To, čo ma trápí, je to, čo sa děje. <laughs> Bylo by vtipné, kdyby ho trápilo to, čo sa nedeje. Či? je to váš vlajkový futbalista desiatka a v ke nemá kto prebrať Messiho desiatku. Čo má bolí je to, ako sa k Ancu správajú, pokiaľ ide o minutáž. 1, 2, 3 minúty, to má bolí. Nežadám od neho, aby hral v základnej zostave, nech sa deje čokoľvek, pretože všetci útočníci, ktorí tam sú, sú fenomenálni. Hovoríme o Ancu Fatiovi, hráčovi španielskej reprezentácie, ktorý prešiel Lamásiou. Jo, to je silný argument, že prešiel Lamásiou. Lamásiou prešlo napríklad aj Bojan Krkič. Prvá vec, ktorú mi Mateu Alemany povedal, že Ancu je dedictvom klubu. To je prvá vec, kterou mi povedal. Na Ancu a vsadili veľa. Jasne mi to povedal. <laughs> keď som si sadol, aby som sa porozprával s Jorge Mendešom, prvá vec, kterou mi povie, je, že Ancu z Barsi neodchádza. Já ja si myslím niečo iné. Ako o keď som naštvaný, to je fakt. Možno nemám pravdu, ale nemám s tým problém. <laughs> Geniální rozhovor. Každý vie, aký je Mendeš. Před dvoma rokmi mi povedal, že má ponuky a Bartomeu ich nechce vypočuť. No, pred dvoma rokmi byl Fatih asi niekde trošku india, ako je teraz. E, prestup do Realu Madrid? Teraz nie, protože Ancu by to neprijal. Nemôžem ho tlačit tam, kam nechce. Nikdy v životě však nepoviem nic zlé proti Realu. Som kulé, nikdy však neviete, čo vám tento svet prinesie. Jedného dňa v živote, tři bodky. A ak sa to stane, Vyhrabe video z před 15. rokou o tom, co jsem povedal. Rodiče fotbalistů by měli držet píčů všichni do jednoho. Ako za mě okaz fantyu je fakt, že Jako, že fakt strelec teda. Jako borec. te přesně kámo, ten rodič, který na tom vesnickém fotbale tam břevě, proč nehraje jeho kluk, který má 150 kg a má hrát na křídle? Prostě úplně mimo. prostě Neakceptování je rea reality alebo přílišné nadhodnocování je z možnosti jeho strany. Jo, ukřivděnost, pocit méněcenosti. Prostě absolutně mimo, bez jakýchkoliv, tak jako on ti řekne v rozhovoru, možná se mílim, ale je mi to jedno. to je, to je prostě to, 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 víš, jakože to prostě, to, moment, kdy mi tohle někdo řekne, tak pro mě absolutně ztrácí uh, jakákoliv konverzace s tímhle člověkem. Zmysl. Uh, zmysl. Pro mě to prostě blb. A já se s blbcem má bavit nechci. Že prostě Boris byl dva roky mimo. No. Keď nastoupí, tak fanoušek Barcelony, máme ich určitě teraz aj online. Je to Kamil? Kamil si tu? Asi ano. Tak asi musí uznat, že prostě fanoušek, alebo že Faty hrá otrasně. Otrasně no. hrá Faty. A však jeho fanoušikovia když si pozerám ty diskusie, lebo fakt si pořádám, uh, teraz často diskusie pod uh, Barcelonou, však jeho fanúška vyhadzujú z klubu, že ho tam nechcou, mm -hmm. že prodajte Fatihho. Mm -hmm. Prostě Fatih hrá fakt zle. Prostě je to fakt. Dva roky ja. byl zraněný, keď nastoupil, zranil sa, a to akože jeho tatko akože akceptovat, že on bol dva roky mimo a že keď hrá, tak hrá zle a že ještě aj ten Ferran Torres hrá lepšie a to už uh -huh. je jako, je Yes. Nejlepší, jak píše Michal tady, nejlepší argument bylo, že by měl hrát, že má desítku. No. Jo. <laughs> no. Že, <laughs> Zobral si Messi desítku, když ho nemal kdo zobrat. Ty vole, tak ty budeš hrát non-stop. ty <laughs> vole, <laughs> ty, jako, tebe nemůže vystřídat, to je jasný. Vole. A ten Michael ještě... Oven, co si zobral sedmičku po Ronaldovi. Ty vole, kluci, tak já chci hrát. <laughs> <laughs> ty vole, určitě, vraťte zpátky ten čas, jak já chci do základu. Vole. Já <laughs> chci do základu. Ty vole. Ty vole, tak to je také zmýšleně. Že amen, ty vole. Pane cení, ma, cení Matěje, že Fat je nejlepší obránce Real Madrid v této sezóně. <laughs> <laughs> jo, tak to je hodně dobré, no. Yes. Ty ale jakože... Jo, když máš desítku, musíš hrát, kámo, prostě. Mm, kámo, když máš desítku, musíš hrát. Zerej, kdo si, kdo si veme 31 v Paříži, pojďme. <laughs> Nebo 30 nebo co to má 31 nebo 30. 30 má 30. A potom ty argumenty. No, tak on si dal 30 jednotku po mesi, nikdo ji nechcel. No, A musí, musí hrát. Musí <laughs> hrát, je, tak to je ten je do základu, to je jasné <laughs> Já je už hledám, kdo nosí 30 eh, v podstatě fotbalu. Desát, desátku? desátku? Mhm. Mm -hmm. Pulišič, <laughs> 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 Myslím, že ta transfer, Matěj, pokračuje ve formě, čel nosí celý rok. <laughs> <laughs> Akorát nosí druhou desítku, no. Desítku nosí. Jo, a počkej, kámo, ale počkej, počkej, jo, ještě než tomu dojdeš. Michal má dobrý, dobrý point. Nechápu, jak to, že nehraje, real, že nehraje hazard v reálu, když má sedmičku pro Ronaldo. <laughs> Já nechápu, to Taky nechápu, jak by měl vlastně hrát. Být jeho táta, tak si nestěžuju. Je yes, to yes. no, kámo, já bych jeho táta, tak si nestěžuju. Okamžitě. Ne asi, určitě když přišel, tak mu už řekli, že do ní vkládají naděje. A navíc má sedmičku. A nehraje, nechápu. Mimochodom, mě byste, a to bude Štěpán jako velmi rád počúvat, ale Gysatku má například Sané. Ej, počkej kluku. Okay. Mám si právě níme, na večer. Je. Yes. Má. Mám to obráceně, ty vole, počkej. Ej Lýroj! Jež yes, Kámo, ty by si mal hrať. Já bych chtěl hrát, Leroy, ty vole. Hele, jsem vytáhl dres z Saneho a Granuláš hned přišel, ve. No. Ten si říká, yes, už potřebuji do základu. Je to tak. Takže Alancu Fatimu děsiatku že má desítku, teda... Hmm. Ty vole, velká dobrý hráčeho nemá teď po pravdě. Hmm. Luka Modriš má desítku. Ako? Luka Modrič má desítku. Luka Modrič? Ten by mal těž hrát, no. No, to jako jo, no. Tak ten, ten hraje jenom kvůli tomu, že má desítku, že jo? Mhm. <laughs> jo, ty vole, Brahim má desítku. <laughs> jo, Brahim Díaz to je ten 2 plus 4, no. Yes. O plus 4 rovná se základ. Komanov základ. Yes. No, tak to je Fatty. A pokračujeme teda v kampanii proti Gavimu. No, pojďme. A to je tvoje. Aha. <laughs> no tak pojďme, a já to je moje, a jako dva. No, kde jsme? Tady. Kampaň proti Gavimu. Spolupracovní klubové televize Los Blancos a madridský novinář Jesus Bonchequea prakticky potvrdil to, co si podle Kope myslí Gaviho blízcí. Tedy, že je vůči barcelonskému záležníkovi vedena negativní kampaň v médiích. Bengočea záměr madridských médií ani nijak neskrýval. Jsem rád, že to Gavio okolí, že to Gavio okolí moho, může potvrdit. Opravdu Madridu je proti Gavimu vedená kampaň, nazývají ho řezníkem. A ve svém důsledku je to férová kampaň, protože on řezník opravdu je. Takový malý, nekontrolovatelný hráč, který permanentně odchází bez potrestání. Trdí bez jakýchkoliv skrupulí. <laughs> pořád benčeká, čeká Asli ty svým Twitterovým Na obranu svého svěřence se postavil na předzápasové diskové konferenci před utkáním s Elche sám Šavy. Nerozumím této kampani. Média by ke Chavimu takto nepřistupovala, kdyby byl z jiného klubu. Předpokládám, že hlavní problém je to, že je z Barcelony. Je to ale jeden z nejlepších hráčů ve Španělsku, jeden z nejlepších záložníků na světě. Připomněl Šavy jeho důležitost ostatním. Uh, jako z Barcelony je určitě, <laughs> ale nevím, jako jestli to je důvod, proč ho hejtí. Podle mě to je spíš tím, že se chová jako smrt na křišti, ale... <laughs> Jaká to úplný do úplná špína povaha, hej. <laughs> jo, takže jako, <laughs> jako je <laughs> spíš tím, ale jako, no můžu říct, ano, Suárez v <laughs> ne, <laughs> je hejtil, nebo Barceloně. Ne, šlapal lidem na hlavě, jo, to není tím za Barcelonu, to je, to není tím, tím, že se tam chová jako totální kreté na tom hřisku. mimochodem, já to milujem když se někdo uh. tak chová a kamo, já som to aj vrával vo svojom videu, že keby Gavi nosil ten menší United, tak ja ho milujem. Tým, Aha. jak sa chová. Že je to prostě špína. Aha. Ale prostě tak nemôže sa čudovať človek, že, prostě že ho někdo bude hejtovať, alebo, alebo niečo. Prostě tak sa chová. Kto má nad Bruna Fernandéša mimo fanúšikov United? Kámo, nikto. Mm, to asi ne, no. no. a to, to isté prostě pratí proti Gavimo. Aká kampaň? Prostě, že on fauluje veľa. prostě hrá tvrdušek má snad 9 žltých karet v La za čo ich dostal? Akože za to, že nefauluje? Mm. Kože to uzná každý fanúšik, aj Barcelony, alebo musí uznat, že prostě kámo Gavi je fakt proste malej zmrt. Mm -hmm. Jo, a, to súhlasím, no. A nebodaj, keby sa vrátila era El Clásica z čas Guardiolu a muríňa, tak Gavi bude prvý na odstrel. Však jeho tam prostě, jemu tam po ňom pôjdu jak po údenom. Mm -hmm. Prostě Gavi bude centrum diania všetkej nenávisti a já ja verím tomu, že do dvou rokov fanoušek Realu Madrid bude hejtovať Gaviho. Mm -hmm. Prostě nebude ho nenávidět. Ne, to prostě, Ak El Clasico naberie opět ten taký impuls, tu prostě takou tu emociu, jako když jsi mal. Mm -hmm. Matí píše, fánuš... ro... uh, píše, že už ho hejtujou matí píše, že už ho minimálně rok. No dokonce. <laughs> Proste Vini versus Gavi to bude budoucnost hejtu, Proste těch hráčů nikdy nebudou ty fanoušikově už nějakou uznávat, rešpektovať. prostě to budou terče těch útokov, terče tej kontroverzie, toho napětí v těch zápasoch, proste však Gavi, kdy tam někomu jakože jednu pripaše, tak už vidím prostě, že všetci půjdou po Gavim, uh -huh. Ako to, to budou pravidelné červené karty, podle mě, yeah. uh, okolo týchto hráčov, takže... Jako můžu rozprávat o kampani proti Gavimu, ale jakože v prvom rádi by mali začít od Gaviho, že on zachová, chová jako zmrt. Ale mě je to sympatické, ale potom se nemůžu čudovat, že je to, jako to je, no. Jo, souhlasím, souhlasím ako, s tím, si myslíš, no. že budu chválit Gaviho za to, jako se chová na ihrisku? No, jasně, že ne, ale jako spíš zajímavý bude, že on no, vzhledem tomu, že nepodepsal tu smlouvu, nebo respektive ne, že nepodepsal, ale zakázala to jo. vedení La Ligy tu smlouvu neakceptoval, aby jsme byli přesný, on ji podepsal, jo. ale ta smlouva nebyla akceptována vedením La Ligy, což znamená, že Gavi má pořád tu výkupku 50 milionů, že jo? Má výkupku? No, tak každý hráč v La Lize má výkupku. Mně může dokonce na této sezóně odjít zdarma? Po této sezóně? To si nejsem jistý, může ale... Da, ale vím, že měl výkupku 50 milionů. V té juniorské smlouvě. Mně se zdá, že jsem na atletiku čítal, že vlastně Gavi možná na konci sezóny odejít zdarma. Tak to jsem nečet a to je dost možný, že to tak je, to, já už nevím, to už nevím. No. Tak sami to nějak viděl, mám to nějak spojené s tým. Je, ale asi nebude chtít odejít z Barsy, ale teď si představ... Uh... Pojďme takto, minimálně, aby som teda to někoho neriešili, či zdarma, alebo nezdarma, hmm. ale minimálně získat Gaviho by nemal být problém pro žádný klub, co se týká prestupové částky. Určitě ne. Takže tam se vlastně každý tým zaplatí za Gaviho těch 50 milionů. Každý. Jo, to je jako jednoznačně. No. Kámo, je Bormus na těch 50. <laughs> jo, no. Otázka je, jestli on samozřejmě bude chtít odejít. Nemyslím do Bormusu, ale uh, do, víš, že když za ním přijde prostě třeba Bayern mm -hmm. nebo Manchester City nebo někdo. Jo, takže otázka je, jestli odmítne tyhle kluby, víš? Kámo City Gavi? Hněď. Hmm. Liverpool a Gavi? Hněď. Stále ten Liverpool je trošku problém s tou oligomanstvou a aktuálnou formou, ale ty vole, že no, do toho Liverpoolu by brutálně zapasoval. Brutálně by tam zapasoval. A co on hraje přímo, jako nebo mohl by hrát i u nás v United, nebo to je Opa Ne, tam je Bruna. Ale vole, představ si, že ještě by na toho Bruna by je vyhral, ještě ne. <laughs> no, myslím, myslím spíš jako pozici Eriksena, víš právě. Jestli by dál, nebo je to píčovina. Víš, že jako Casemiro a dva před ním? Ty vole. Že, že i, u stále, jsme, i u Eriksena jsme, no jako jo, ale tak i u Eriksena jsme říkali, že to je nemožný. Tak já si vím skoro, představit, že by Bruno šel ku Casemirovi. Mm -hmm. Lebo že, Bruno že by už hrál tu osmičku. Jo, jo, jo. Ako, povedeme si úprimně, dnešní futbal je velmi zaujímavý a keď prostě do Bruno je dríč, Bruno je makač, uh -huh. do toho prostě uh -huh. výborný Casemiro, tam defenzivně nebude žádný problém a Gavi je prostě těž makač, podle mého názoru. Uh -huh. Takže minimálně potenciál vyskúšať sa by to malo v nejakom 4 3 podle mě zmysel. Jo. Či by to fungovalo Ťažko poje, ale vidíme, že fotbal sa posúva a že prostě i ty desiatky to už nejsou ty klasické desiatky, jsou to hráči, nice. kteří nemají problém uh, hráť hrát v poli a podobně. Čiže jako já ja by som s tím asi já ja by som do toho asi šiala, prostě keby byla šanca získat teda Gaviho. Mm -hmm. Tak idem do toho. A mám prostě v prdeli, kámo, či mám někoho v týme, nebo nemám někoho v týme. Takže jo, jdeme do toho. Jo, jo, souhlasím. Prostě mo mohl by tam být ona a Eriksen na jednu pozici. S tím, že Bruno hraje furt a, a Gavi s Eriksenem by se točili, což by dával smysl. Já bych s tom Gavi hodně točil, to by jasný základ. No, jako chápu, ale hrál by ti úplně, že furt non-stop místo Eriksena, jo? že by se Eriksen na tom vůbec jo? Tak jako věř, jako, že, jak to myslím, ale prostě to nie je o čem, že, že bych hrál pravidelně. Prostě Gavi je vynikající hráč. Jo, to já jako nepochybuju, to už je vynikající, to je jako se shodném, ale i Eriksen je vynikající. No jasně, ja, já jsem Eriksena tu chválil, jakože velmi často, tak určitě by se našli zápasy, kde by Eriksen, ale prostě mm. možná by byla i šance, že je toho Bruna by, by, sa, by sa, že ten Bruno by se posadil, víš. Teoreticky. No, tak to si, to si nemyslím teda, ale OK. Ale jakože Gavip, jo, pojďme do United, here we go. Mm, mm, mm. No, zajímavá možnost. Ale do toho Liverpoolu tam si to vem brutálně představit. Fakt. No, oni by potřebovali někoho takhle ofenzivního, no. Do Liverpoolu. Ty vole, ještě s tou zmrdskou povahou. Ty, jak to by bylo. To by zase bylo nenávistní. To by zase bylo nenávistní proti tomu Liverpoolu. Aaj. Je to tak. Ale kámo, kdybychom měli zálohu, že Casemiro, Bruno, Gavi, to by byla, troj, to by byla nejvíc zmrdská záloha v historii fotbalu asi. Kámo, to by na každý hejtoval. Jo. Kámo, ještě v obraně Lisandro, který ti tam úplně rozkope nohy a Antony, který sice nenávidí i fanoušci United, ale stejně tak ho nenávidí i soupeři, protože je úplně zmrt. Opět mi jsme byli nejhejtovanějším týmem. Jednoznačně. Suverénně. Yes. Já bych, já bych klidně prodal Antonyho, aby jsme byli méně hejtovaní. Kámo, záloha Casemiro, Gavi, Bruno, tak to je jazda. Hmm. Jako nechtěl bych proti ním hrát, protože to jdeš bez nohou, ty vole. No, ale zase otázka, kolik by spolu hráli, protože počet žlutých karet by výrazně stoupal. No, ty píče, to je ono. Ale zase, možno by vlastně vyprovokovali ostatních hráčů a nějaké červené karty by jsme teda získali aj, aj pro náš tým, víš, prostě kdo by si rád nebuchol do Gavího? Jo, jo, přesně, ano. Kdo by si rád nebuchol do Gavího? každý raz, tak prostě tak si, no, když se dá. A je, souhlas, souhlas. To je jak To prostě chceš trefit, když ho vidíš. No právě, takže... Uh, A je to ten je taky, že vylepil by si mu. Mm, souhlas, souhlas. Kasemirovi už není tam se trošku bojíš, no. Jo, tam máš strach, <laughs> no. Je to tak. Aj, dobré. Jdeme na hero. Yes, so, co tam máme za témata na hero? <laughs> bychom se dostali ku Gavimu do United. téma <laughs> na témato. Yes. Uh, na hero hero se právě na United a na tu prehru a na ten výkon. Celkovo na to, ako funguje klub bez Casemira a na to, že Harry Kane má by teda prioritou číslo jedna pro Manchester United na leto. Uh, Pozřeme se na kancela, který nehrává už ani v Bayerně. Co <laughs> si budeme rozprávat. No a máme tam aj toho Messiho. OK, tak jo, tak budeme rádi, když se k nám připojíte na hero, .co, lomeno fotbal netradičně a my se tam teďka přesouváme a jdeme na hero část, tak užívejte zbytek, ne a zatím ahoj. Ahoj.